Hezké a příjemné odpoledne, dámy a pánové, dobrý den. Asi lepší začátek jsme si, přátelé, mohli té dnešní vernisáže, na které vás všechny co nejsrdečněji vítám. Koncertní etude číslo 32 autora Federica Fiorelliho v podání našeho česko-finského houslisty Kristiána. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Neuskutečnila by se tato výstava, kdybych se nerozhodla obnovit svou znalost ruského jazyka a neseznámila se s Nelou. Kromě toho, že jsme se učili slovíčka a gramatiku, tak jsme si povídali i zcela lidsky o tom, co kdo dělá. No ale Nela mi začala vyprávět o svých obrazech. No a když jsem je viděla, když jsem se přesvědčila, jaké je to umění a jak je v podstatě záhadné, protože je sice malované, ale malované není, je vytvářeno tím starým uměním z 16. století, tak mě napadlo, že když mám tu možnost a mám možnost pozvat do Poslanecké sněmovny nějakého umělce, tak proč by to neměl být člověk, který žije v Českých Budějovicích, je to žena a na svých obrazech vyjadřuje krásu a historii českých památek a českých měst. No a tak jsme začali a netrvalo dlouho a dnes máme tady možnost vidět krásné umění Nely a já jsem velice ráda, že právě tyto starobylé prostory mohou hostit obrazy, které stvárňují starobylá místa naší země. A když jsme si s Nelou povídali, tak říkala, že vlastně tu českou historii stvárňuje protože tady může u nás v České republice žít, pracovat, tvořit a že to je jakoby takové její poděkování. A já si myslím, že taková výstava nepatří nikam jinam, než právě do těchto historických prostor české státnosti Poslanecké sněmovny. Když jsem se díval na to, jak vlastně tahle technika vznikala, tak to byl asi opravdu velikánský proces. Jenom naloupat tu líhu, jenom vybrat tu správnou barvu. A pak najednou zjistíte, že už ani ty barvy vám úplně nestačí, tak tomu možná přistoupí i alchymie, protože najednou musíte používat soli různých kovů, abyste dobarvili, abyste přesně tomu dali ten obraz, tu barvu, ten paprsek, který vás oslovil. A tak možná i ty dítětnosti, které jsou tady například u té Prachatické brány, anebo na těch jiných obrazech, tak najednou zjistíte, že to je přesně to, co tam patří, ale pouze autorka ví, jakým to bylo úsilím, s jakou to bylo svatou trpělivostí a s jakou to bylo dobou, když se podařilo přesně tenhle ten kousek umístit tam, kde si ho ona představovala a kde si ho přála. Je nádherné dívat se na takové obrazy, ještě nádhernější mít je doma. Je nádherné být součástí toho, když vám umělec představuje své dílo. Já věřím tomu, že tady v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky se páni poslanci, tedy i když už jsou na prázdninách, protože přece jenom jednali trošku rychleji, takže každopádně si našli čas a možná ještě najdou čas na to, aby se sem podívali. A nejenom si možná uvědomili i to, že přestože Nely není Češkou, ale v Čechách dlouho žije, tak nicméně vypovídá o téhleté zemi, kterou naši poslanci od nás dostali důvěru ji spravovat a vytvářet ty zákony, aby se nám tady báječně žilo, abychom tohleto obrovské kulturní dědictví, které je tady zachyceno, abychom ho dokázali spravovat. A za to patří vám obrovský dík. Patří vám dík za to, že jste tady pro nás připravila takovou výstavu
A věřím tomu, že si určitě a dozajista ty obrazy najdou své majitele a že tedy nejen v soukromých sbírkách, tak jak je uvedeno ve vašem životopisu v Česku, Polsku, Německu, na Ukrajině, v Rusku, ale že se rozroste i ta rodina českých sběratelů, kteří si určitě ten obraz odnesou domů. Takže díky vám moc za pozornost. No a teď už je to na vás, na Anneli. Vy jste také prozradila, jak vlastně tento obraz vzniká. Děkuji, tak krásně umím mluvit. Děkuji. Правда, děkuji. No, já tolik věcí o sobě uslyšela, pěkných, příjemných. Děkuji. Tak to stalo za to udělat vernisáž, abych uslyšela to o sobě. No. Já nevěděla, teď vím, že tvorím českou historii a je to moc příjemné. Čech je moc krásná země a nestačí mě mojego životního času, abych udělala tolik obrázků, kterých bych chtěla. Každé město v Čechách je natolik nádherné, vzácné a tolik by mohla tvořit. Kolik uliček, ta Zlatá ulička pražská je vynikající a každé město má takovou krásnou uličku. Takže já šťastný umělec, že žiju v takové krásné zemi, která mě umožnila tvořit a mám vždycky náměty. Nemusím nikam běhat, hledat muzu, co by další udělala. Stačí jenom jít na ulicu a mám to, co chci udělat. Takže můžu vám říct mojim kamarádám, kteří přišli dneska, děkuju a jsem šťastný člověk, že můžu dělat to, co mám tak ráda a ráda, že žiju v Čechách. Česká země mě umožnila takový šťastný život. Takže jednou ještě zvu vás na občerstvení a na prohlídku mojich obrázků. A děkuji vám všem a vás všech mám ráda.